Pozveme vás do Veřovic. Jde o první ze série reportáží o drážní architektuře. V legendách budou kontroverzní lokomotivy T466-0 Pilštyci. A v úžasných návratech se podíváme na film Až se zima zeptá. 406.0, no. Ono to teď možná vypadá, že si hraje tady na internetu, ovšem věc se má tak, že se díváme na unikátní projekt prototypy.cz, ze kterého čerpá dokonce i pořad Pozor vlak. A protože prototypy.cz oslavují 20 let své existence, tak jsme o tom připravili samozřejmě zajímavou reportáž. Pozor vlak začíná. My jsme se s Rostou Kolmačkou znali, kamarádili jsme se už od základky, chodili jsme spolu do stejné třídy. Taky do kroužku programování, kde byly počítače Didactic M, což byly socialistické kopie britského Sinclairu ZX Spectrum. Je jaro roku 1995 a Rostislav Kolmačka, který je dnes už stálým spolupracovníkem magazínu Pozor vlak, si pořizuje počítač Didactic M a tvoří atlas lokomotiv. Trpělivě týdny a týdny vykresluje na obrazovce jednotlivé stroje, přidává základní informace a vše nahrává na magnetofonovou kazetu. Jenže 8bitové počítače upadají postupně do zapomnění, protože nastupují počítače typu PC a hlavně internet. A tak atlas lokomotiv končí v propadlišti dějin a v roce 2001 vzniká nápad na vytvoření internetových stránek prototypy.cz. Vraťme se ale v čase dávno před nástup počítačů do českých domácností. Vzniku stránek o prototypech předcházelo to, když jsem v 10 letech dostal od táty tuto knížku pod značkou ČKD od inženýra Bohumila Skály, což je shodou náhod nyní můj kolega v zaměstnání. A kolega Skála v té knížce popsal vznik spousty zajímavých prototypů, ale nějak tam zapomněl popsat, co s těmi prototypy bylo dále. Mě už vlastně tenkrát to strašně vadilo a začal jsem se shromažďování různých materiálů s tím, že vlastně někdy o těch prototypech, o těch jejich dalších osudech napíšu knížku. Jak už jsme řekli, příchod internetu vše změnil a Rostislav Kolmačka se nakonec rozhodl pro realizaci elektronické varianty svého snu, což se ukázalo jako obrovská výhoda. Každou nepřesnost lze totiž kliknutím myši ihned opravit, případně přidat nové poznatky, fotografie a tak dále. Než ale vznikly rozsáhlé stránky prototypy.cz, Rostislav vytvořil jednoduchý web o jedné z nejlegendárnějších lokomotiv. První jsem si vyzkoušel, jestli bych vůbec byl schopen naprogramovat stránky na projektu Lokomotiv Sergeje, které jsem tenkrát měl strašně rád, vlastně končily. A já jsem si vyzkusil vytvořit internetové stránky jenom o Sergejích, které jsou dodnes funkční, shodou okolností. Vlastně teď po novém roce jsem udělal po dlouhé době jednu velikou aktualizaci, kdy jsem tam doplnil fůru fotek. Tak to vypadala úplně první varianta stránek o prototypech. To se psalo rok 2001. V této podobě fungovaly až do roku 2008, kdy Rostislav po letech oslovil svého nejlepšího kamaráda Josefa, jestli by mu je pomohl předělat. Požádal mě, jestli bych mohl naprogramovat dynamickou část. Potřebovalo to hlavně databázi, aby jsme do ní mohli dát fotky a dalo se v nich vyhledávat, dal se udělat prohlížeč obrázků, registrace uživatelů, vyhledávání řad. Když chceme vyhledávat fotografie pomocí parametrického vyhledávání, je potřeba v prvé řadě být přihlášený, to je kvůli eliminaci zátěži toho serveru. Pak můžeme hledat třeba podle textu obsahující popisky Cerhenice hledat a už nám to našlo fotografie, které jsou v Cerhenicích pořízené. Takže vlastně na zkušebním okruhu většinou. Jiná možnost, můžu hledat podle autora, takže třeba Kolmačka. Tak tady jsou vlastně moje snímky. Nebo když chceme hledat snímky třeba pořízené do nějakého data, tak já si tady vyberu, že chci fotky do 1.1.1980 a mám tady snímky starší 1. ledna 1980. Za úspěšným 20letým provozem stránek, z nichž čerpají televizní stanice, časopisy a další média, včetně magazínu Pozor vlak, nestojí pouze Rostislav a Josef, ale také Martin Třískala,
Nejdůležitější jsou ovšem desítky fotografů s unikátními snímky a konzultanti, kteří pomáhají s textovým obsahem. Jedna z věcí, na kterých si velmi zakládám, je to, aby na stránkách nebyly žádné rušivé reklamy a podobně. To znamená, není z nich žádný příjem, všecko to vlastně děláme zdarma ve volném čase. Občas se stane někdo, že přijde a hele, mám tady furu fotek, já vám to prodám třeba za 10 000, jo, tak říkám, hele, promiňte, jako my z toho sami nic nemáme a nemůžu prostě uvolnit takové peníze. Takže hodně nám lidi dávají věci zdarma, jsou to různé pozůstalosti a podobně, jsme za to opravdu velmi rádi. Mimochodem, aktuálně má web prototypy.cz zpracováno 94 řad. U nichž je zveřejněno přesně 12 500 fotografií. A teď vám můžu ukázat nejnavštěvovanější fotku na stránkách. Paradoxně dnes máme v legendách pilštyky a je to pilštyk čísla 45. Tato fotka je nejnavštěvovanější na stránkách. No, co se týče našeho dalšího nějakého rozvoje dále, mám v plánu udělat v prvé řadě možnost změnitelných vzhledů na ty stránky, protože mi hodně lidí píše, že to barevné rozvršení není úplně optimální, že už toho bolí oči a podobně. Kolega Josef už to má víceméně předchystané, ale je potřeba ještě ty staré statické stránky všechny dopřevádět do dynamicky generované podoby, kde vlastně je tam nějaká šablona a jenom se budou nahrávat texty. On si tam nějak spočítal, že současným tempem by mu to trvalo 40 let, tak asi bude muset trošku změnit přístup. Pokusím se to samozřejmě nějak urychlit, protože Josef to má nachystané už hodně dlouho a já pořád tak nějak zdržuju. Že já se do toho vždycky zaberu, já vždycky si říkám, musím tam teďka to honem jenom doplnit ty texty do nové podoby, ale zase vidím, že tam jsou špatně fotky, tam jsou chyby a už to přepisuju a prostě dny, týdny, měsíce tečou a nestíhá se to prostě. Držíme tedy pěsti, aby se plánované přetvoření stránek do modernější podoby podařilo co nejdříve, aby se tvůrcům vyhýbaly výpadky. Loni totiž díky souhře špatných událostí tvůrci přišli o server, na němž stránky běžely. A hlavně, abyste vy, příznivci železnice s autory, kteří dělají vše bez nároku na jakýkoliv honorář, aktivně spolupracovali a posílali jim historické fotografie, které se možná objeví i u nás v Pozor vlak. Je to rychlý přehled událostí na železnici. Nový systém, který zvyšuje bezpečnost zejména na jednokolejných regionálních tratích, představila veřejnosti společnost Sherlock na švestkové dráze. Jde o technologii s mobilními jednotkami v každém vozidle, která akusticky i vizuálně upozorní strojvedoucí, že se na stejné koleji nebo poblíž nachází jiný vlak. Sherlock D3R je levný, rychlý a efektivní systém, který lze navíc přenášet z vozidla do vozidla. Na jeho přizpůsobení pro reálný provoz spolupracuje společnost AŽD. Výhodou je, že lze instalovat okamžitě bez zdlouhavých schvalovacích procesů. Výhodou to má to, že není to absolutně závislé na žádném GSM, GPS signálu. To znamená, ta dlouhá vlna má velikou průbojnost, velikou průraznost, je nezarušitelná. Fungovalo to, jak se říká, na první dobrou. Takže teď čekám, že to bude nabídnuto dopravcům a ty zváží, jestli si ten systém pořídí. Já ho určitě budu doporučovat. Dětem, studentům a cestujícím nad 65 let bude v regionálních či dálkových vlacích a autobusech snížena státem zajištěná sleva z 75% na 50%. Tento krok schválila vláda s tím, že změna začne platit od dubna. Podle vládní koalice je potřeba snížit obrovský dluh státu a tento krok by mohl ušetřit odhadem 1,9 miliardy korun ročně. V době před covidem slevy stály daňové poplatníky kolem 6 miliard korun ročně. Sleva 50% začne nově platit i pro invalidní důchodce s invaliditou 3. stupně. Děti do 6 let budou i nadále jezdit zdarma, ale pouze 2 děti na jednoho dospělého. Správa železnic zveřejnila výsledky soutěže Železniční stavba roku 2021. V kategorii železniční mosty a tunely byla oceněna rekonstrukce mostu na 11. kilometru mezi Rybníkem a Lipnem nad Vltavou. Vítězem kategorie Bezpečná železnice je náhrada přejezdu na železničním koridoru v Dluhonicích silničním nadjezdem a vybudováním 2 lávek. V kategorii rekonstrukce a opravy železničních tratí byla oceněna stavba na Vysočině mezi stanicemi Křižanov a Sklené nad Oslavou. Nejlepší projektovou přípravou je dokumentace pro projekt modernizace železničního uzlu Pardubice. V kategorii rekonstrukce a opravy budov vyhrála rekonstrukce památkově chráněné budovy Havířovského nádraží. Technologickou stavbou roku je instalace ETCS v traťovém úseku Petrovice u Karviné Břeclav.
Technickou inovací roku je zvýšení rychlosti v železniční stanici Prosenice pomocí štíhlých výhybek. V kategorii modernizace železničních stanic a uzlů vyhrála rekonstrukce železniční stanice Letohrad. Nejlepší liniovou stavbou roku 2021 je modernizace a také elektrizace železniční tratě mezi Šachvicemi a Hustopečemi u Brna. V kategorii rekonstrukce historických staveb se stala vítězem rekonstrukce fasády památkově chráněné budovy na pražském hlavním nádraží. A konečně cenu generálního ředitele správy železnic získal projekt implementace prvků budoucího železničního telekomunikačního systému FRMCS do sítě GSMR na trati Votice - České Budějovice. Svaz osobních železničních dopravců Bohemia, tak zní nový subjekt, který založili dopravci Arriva Vlaky, České dráhy, RegioJet a AŽDD. Svod Bohemia má ambiciózní plán do 10 let zvýšit podíl železnice na přepravě osob z dnešních 9% na 14%, zasadit se o minimalizaci dopadu současného stavu tratí, jejich oprav a výstavby na kvalitu služeb cestujícím, bojovat za zkvalitnění infrastruktury, podporovat zvyšování bezpečnosti a zavádění ETCS a aktivně se svaz bude zapojovat do tvorby legislativy, formulace dopravní politiky státu a do plánování rozvoje železniční sítě, včetně přípravy infrastruktury pro přechod na alternativní zdroje pohonu vozidel. A teď si prozradíme výherce knih Vozidla a tratě úzkorozchodných elektrických drah v České a Slovenské republice i s podpisem autora. Dobrý den, přátelé železné dráhy, jsem Martin Harák a budu pro vás připravovat nový seriál, který se bude věnovat železniční architektuře. Dnes se podíváme do železniční stanice Věřovice, která je za mými zády. Je to velice půvabná výpravní budova, která slouží cestujícím dvou tratí. Ta jedna trať vede z Valašského Meziříčí přes Frenštát a Frýdlant nad Ostravicí do Ostravy a ta druhá, to je přípojná trať, která vede přes Štramberk, Kopřivnici do Studénky. Tato železniční budova tady stojí už od roku 1888, kdy sem přijel první vlak a ten přípojný vlak od toho Štramberka Studénky jsem dojel v roce 1896. Ta výpravní budova je zajímavá hlavně tím, že je to ve speciálním stylu, který navrhl rakouský architekt Anton Dachler. Kvalita těchto staveb odolala zubu času a dodnes představuje vlastně vrchol nebo jeden z vrcholů naší drážní architektury právě proto, že se v nich spojovaly jak velmi kvalitní dispoziční a technické návrhy, tak důraz na používání kvalitních materiálů a velmi dobrou vlastně nadstandardní stavební produkci té doby. Severní dráha císaře Ferdinanda ve svých přípojných tratích a lokálních tratích, které budovala, využívala typizované projekty architekta Antona Dachlera, který pro ní vypracoval celou řadu návrhů.
ve kterých spojil dva tehdy nejmodernější trendy. Za prvé využití typizovaných projektů z brennerské trati, respektive z alpských tratí, které byly považovány v této době za nejprogresivnější a nejmodernější. A postupem času se staly vlastně nejpoužívanějšími vrcholnými typizačními projekty rakouských drah nebo drah na území Rakouska. Druhý směr, který ho ovlivnil v jeho návrzích, je architektura pruských železnic a pruských nádraží, která byla proslulá především nebo významná především používáním režného zdiva, cihlového režného zdiva se zdůrazněním kamenným ostěním, armováním a podobně. A spojením těchto dvou prvků byl vytvořen specifický styl, který je charakteristický právě pro vrcholné období severní dráhy císaře Ferdinanda, které můžeme vidět třeba právě ve Veřovicích. Když měla být přes Veřovice ponajprv mašina, zhrklo se na Bahnhofě plno lidí. Všetci byli zvědaví, co se bude dět, když to může jezdit bez koňů. Hodně jich čekalo roztrušení na polách kolem štreky v bezpečné vzdálenosti od glajzí, aby jim to, co si neudělalo, ještě po nich pofrčí. Ti hodně bojáci na kopcách nebo schovaní za stromami, co kdyby se to náhodou splašilo a vyskočilo z pešuňku. Ze školy na Bahnhof se vypravili školní děcka, vedené správcem školy a knězem, obecní zastupitelstvo ze starostu a za nimi aj hasiči z Dechovku. Na Bahnhofě jich přivítal správca stationu, Seba v nové uniformě a vyzval jich k prohlídce budovy, na jejich štítě volal rakouský prapor. Když ověnčená mašina od Mořkova přijížděla, už z dálky bylo slyšet její funění. Z mašiny se kouřilo jak z ďuravé udírny a z boku syčala para na všechny strany. Lidi od štreky uhybali, aby jich to neopařilo. Když projížděla naproti kostela, začalo se zvonit a rachtať z moždířů. Jakoby přes dědinu jel sám císař pán. Taková to byla velká parada. Veřovické nádraží je dodnes plně funkční. Je tady nejenom dopravní kancelář, ale je tady i čekárna, velice pěkná, kultivovaná. Nádraží je celé opravené, modernizované. V horních patrech je zázemí pro personál, včetně koupelny a toalety. Je tady i vedle nádraží je třeba příjemná malá hospůdka, kde se dá občerstvit. Takže je tady veškerý dostupný komfort 21. století. Ahoj všem. Jednou z lehce kontroverzních řad našich motorových lokomotiv byly pilštici, původní řady T466-0 neboli ponovu 735. Na svou velikost šlo poměrně výkonné stroje s perfektním výhledem z kabiny a schopné parou vytápět osobní vlaky. Jejich přednosti ale byly vykoupené taky negativy, jako vyšší spotřeba paliva, údržbová náročnost nebo vyšší poruchovost. Když ve druhé polovině 60. let minulého století končila ve slovenské Martině výroba lehkých dieselhydraulických lokomotiv řad T444-0 a 1, tedy známých karkulek, které už i z našeho pořadu znáte, bylo jisté, že bez dalších lehkých motorových lokomotiv nebude možné dokončit náhradu parní trakce na řadě vedlejších tratí. Výkon karkulek byl ale od počátku pro plnohodnotnou traťovou službu nedostačující. Potřebné byly spíše lokomotivy pro vyšší výkonovou kategorii kolem 1200 koní, které navíc měly být, hlavně z důvodu zavádění jednomužné obsluhy, v provedení s vyvýšenou kabinou a nízkými kapotami. Takové provedení lokomotivy ale z hmotnostních i rozměrových důvodů nedovolovalo použití žádného z tehdy v Československu vyráběných motorů.
Naštěstí se ale v roce 1966 díky příznivé devizové bilanci i dočasnému politickému uvolnění podařilo najít řešení v podobě nákupu licence na výrobu kvalitních motorů francouzské firmy Sempt-Pilstic. Díky tomu mohli počátkem roku 1969 dokončit turčanské strojírny svůj prozatím největší lokomotivní projekt. Na svou dobu velmi progresivně řešené řady T466-0, jejíž první prototyp spatřil světlo světa počátkem roku 1971. Po technické stránce je Pilstic čtyřnápravou motorovou kapotovou lokomotivou se stejnosměrným elektrickým přenosem výkonu. Lokomotiva se obsluhuje z věžové kabiny, ke které přiléhá dlouhá přední a krátká zadní kapota. Uvnitř kabiny se nachází dva identické řídící pulty. Výkon lokomotivy se řídí kontrolerem, který má 8 výkonových stupňů. Hmotnost lokomotivy je 64 tun, nejvyšší rychlost 90 km za hodinu a pro trakci využitelný výkon asi 800 kW. Přeplňovaný komůrkový naftový motor 12 PA4 185 má výkon 1260 koní při jmenovitých 1500 otáčkách za minutu. Naftový motor je spolu s trakčním generátorem, blokem chlazení, kompresorem a prvky brzdové výstroje uložen v dlouhé přední kapotě. Krátká zadní kapota v sobě ukrývá elektrický rozvaděč a především parní generátor PG500 pro vytápění vlaků. Zajímavostí prvních 26 vyrobených lokomotiv bylo jejich vybavení elektrodynamickou brzdou, což na první pohled prozrazovaly krátké žaluzie chlazení odporníku na bocích krátké kapoty. Dnes tyto žaluzie najdeme na posledních 2 dochovaných lokomotivách z této nejstarší výrobní série. Na výrobu zmíněného prototypu a 26 kusů ověřovací a první série navázaly od dubna 1975 dodávky dalších lokomotiv, které byly s každou další sérií vylepšovány v návaznosti na zkušenosti z provozu dříve vyrobených kusů. Výroba ale také oproti objednávkám a všem oficiálním plánům nabírala značné zpoždění, dané mimo jiné čekáním na uvolňování devizových prostředků ve francouzských francích, kterými byly hrazeny licenční poplatky k naftovým motorům. Podobně i nákup pružných spojek Geisslinger z Rakouska probíhal za devizové šilinky. I z toho důvodu se právě Pilštici staly nejdražšími motorovými lokomotivami z parku ČSD, třeba ve srovnání s lokomotivami řady T466-2 z ČKD byly dražší zhruba o třetinu. Do roku 1979, kdy skončila platnost licence na výrobu francouzských naftových motorů, bylo v Martině vyrobeno celkem 304 těchto lokomotiv, z nich 6 kusů našlo své uplatnění v průmyslu. U státních drah ČSD Pilštici opravdu nahradili poslední parní lokomotivy, hlavně na vedlejších tratích. Sloužily ale také na posunu a ve vozbě všech druhů vlaků od nákladních až po rychlíky. Lokomotivy ale v provozu doplatily na to, že původní licence pro výrobu naftových motorů v zájmu úspor devizových prostředků nezahrnovala některé klíčové komponenty, jako například písty, turbodmychadla, vstřikovací čerpadla a trysky. Tyto prvky byly ve všech případech vyráběny u nás, a to obvykle z materiálu, které se kvalitou ani vzdáleně nepřibližovaly těm originálním západním. Spolehlivost ve Francii téměř nezničitelných motorů tak byla v našem provedení někdy až tragická, což spolu s vysokou spotřebou paliva, která začala být obzvlášť bolestivá po událostech v listopadu 1989, vedlo k vyřazování těchto lokomotiv, často ani ne po 20 letech provozu. Poslední provozní Pilštiky bylo možné v Čechách a na Moravě zastihnout ještě krátce po roce 2000. Obvykle už ale šlo o různé mimořádné výkony a náhrady za jiná vozidla. Na Slovensku dojezdili poslední kusy už koncem 90. let minulého století. Dnes jsme natáčeli u jednoho z 5 provozních Pilštiků, kteří by měli v rámci celého Československa zůstat zachováni pro budoucí generace. Jedná se dokonce o nejstaršího z nich, někdejší břeclavský stroj čísla 007. Ten je dnes v majetku Železničního muzea Českých drah a jeho domovem je motorová remíza v Olomouci.
lyžaře a milovníky ostatních zimních sportů je zima dobou radosti, rekreace i aktivního odpočinku. Ale kromě všech přírodních krás má zima ještě druhou tvář. A ta není už tak příjemná. Jen se zeptejte železničářů, jaké mají s příchodem zimy starosti a jak se na ní pečlivě připravují. Hned po skončení zimy se prohlédnou stálé zálohy a chybějící svrškový materiál se neprodleně objedná a doplní. Potom náčelník traťové distance spolu s traťmistry prohlédnou tratě, vlečky, umělé stavby, budovy i ostatní traťová zařízení a přesvědčí se, zda je vše v pořádku. Před zimním obdobím se prohlédnou také mosty. Zjišťují se vady zdiva, porušené spárování a kontroluje se funkce odvodňovacích zařízení, kterou může narušit přebujelá vegetace. Důležitým pomocníkem pro zjišťování závad v geometrické poloze koleje je měřící vůz. Na grafu měřícího vozu se objeví veškeré závady jak v rozchodu a v převýšení, tak i ve směrové poloze koleje. Skryté vady kolejnice odhalí bezpečně defektoskop. U ČSD se používají defektoskopy typu URD 63 a URD 58. V době vzniku filmu měli ČSD 2 měřící vozy, přestavěné z běžných osobních vozů. Byly vyřazeny v roce 1988 a 1990. Defektoskopy pracují na principu ultrazvuku. URD 63 byl ruční defektoskop, tedy na obrázku vidíme URD 58. Nalezenou závadu označí pracovník olejovou barvou a namaluje na kolejnici značku podle závažnosti defektu. Kolejnice s vážnou závadou, která je nebezpečná pro provoz, se musí neprodleně odstranit z tratě. V některých nutných případech se závada odstraní tak, že se vadné místo z kolejnice vyřízne a na jeho místo se vloží nová kolejnicová vložka. Kolejnicová vložka je pouze dočasným zajištěním bezpečnosti a proto musí být v co nejkratší době nahrazena novou kolejnicí. U bezstykové koleje se vložka vevaří do kolejnicového pásu aluminotermickým způsobem. Kolejnice, na které byla zjištěna závažná závada, se může také preventivně zajistit smeny. Při prohlídce trati, kterou provádí traťmistr, vyměňují se prasklé podkladnice, spojky, dotahují se a promazávají upevňovadla. I železnice má svého největšího nepřítele. Voda, která nemůže odtéci z železničního tělesa, snižuje stabilitu železničního spodku a v zimních měsících po zamrznutí způsobuje zborcení koleje, takzvané výmrazky. Proto je třeba před příchodem zimního období řádně vyčistit všechny příkopy, kanály, drátovody, odpadní a vsakovací šachty, u výhybek i zablácené kolejové lože. V jarních a letních měsících prohlédnou speciální čety skalnaté zářezy, odstraní uvolněné kameny a zvětralé skály. Postarají se tak o to, že železniční provoz nebude ani v zimě z této strany narušen. Dále se doplní zásoby posypového materiálu ve stanicích, zastávkách i na strážních stanovištích. Důležitým pomocníkem zimě při odstraňování sněhu i ledu jsou speciální stroje a zařízení, které během letního období musí být prohlédnuty, přezkoušeny a případně opraveny. Vyzbrojení lokomotiv připevnitelnými sněhovými pluhy se nařídí tehdy, dosáhla-li vrstva sněhu 15 až 30 cm nad hlavu kolejnice. U pojízdného pluhu Riga se při revizi vyzkouší funkce radlic a křídel. Dalším sněhovým pluhem je pojízdný pluh typu Klíma. Tento pluh odklidí až 2metrovou vrstvu sněhu na jednu nebo na obě strany pomocí lopat a křídel, které se spouštějí a zvedají pomocí páry či stlačeného vzduchu. Výhodnější než sněhové pluhy je sněhomet Henschel, který metá sníh na vzdálenost až 20 metrů. Při prohlídce se zjišťuje pohyb sněhových lopat, drtiče ledu i bočních křídel. Pluh Riga byl výrobkem vagonky Phoenix, známé též jako automobilka Ford Weirock z lotyšské Rize.
Za druhé světové války se rozšířil i v německém okupovaných zemích. Pluh Henschel Klima podle patentu rakouského konstruktéra Rudolfa Klimy vyráběla firma Henschel z různých vozidel, zejména lokomotivních tendrů v letech 1933 až 1965. Ten v našem filmu zůstal po válce u ČSD, působil u traťové distance Most a odhrnoval sníh na trati na Moldavu. Stejně tak u nás po válce zůstalo 7 parních sněhometů Henschel, stejně jako pluhy neměly vlastní pohon. Pára z kotle sloužila jen k pohonu rotoru sněhometu. Poslední byly nasazovány na Olomoucku ještě v 70. letech 20. století. Jiný sněhomet, který odklízí sníh na šířku 6 metrů a výšku 3 metrů, je dvourotorový sněhomet, u kterého se při revizi přezkouší pohyb rotorů. Dalším strojem, který ani v létě nezahálí, je odklizovací stroj SM2, který se používá též na čištění kolejí od uhelného mouru a jiných nečistot. Nejvýkonnějším tepelným zdrojem na rozmrazování výhybek staničních kolejí i tratí je proudový rozmrazovač. Je to vlastně proudový motor z vyřazeného tryskového letadla. Před zimním obdobím se vyzkouší jeho pohyblivost i činnost motoru. Dvourotorový sněhomet ze strojírny z Kirova v dnešním Rusku byl pro ČSD dovezen na konci roku 1964 a působil v depech Spišská Nová Ves a Poprad. Sešrotován byl v roce 2003. Ze Sovětského svazu z města Engels v Saratovské oblasti pocházel i odklizovací stroj SM2, vyráběný v modernější verzi dodnes. V první polovině 60. let se rozšířily proudové sněhomety, které jsme viděli v úžasných návratech už v 71. díle Pozor vlak. Motor ve filmu pochází ze stíhačky MiG-15. V zimním období se často stává, že napadaný sníh brání tomu, aby jazyky výměn dolehly k opornicím. Této nebezpečné závadě se čelí elektrickým ohřevem výměn, který se provádí topnými tyčemi připevněnými k patě opornice. Před zimním obdobím se výhybka musí řádně vyčistit a kabelové krabice se pečlivě prohlédnou a celý elektrický ohřev výměny se přezkouší. V období tání je nutno ve stanici urychleně odstranit vodu jak z kolejiště, tak i z výhybek, aby s příchodem mrazů nezamrzly pohyblivé části výhybek. Závěrem těchto příprav se postaví návěskydla pro práci sněhových pluhů. A potom už přijde zima a prověří, jak se na ní železničáři připravili. Zásněžky instalovány, čtyřkolák odjel. Příště zůstaneme u traťové služby a seznámíme se s čističkou štěrkového lože. Chcete vidět své fotografie v pořadu Pozor vlak? Pak sledujte naše fotovýzvy na Facebooku.
A jsme v závěru, tedy skoro v závěru. Ještě soutěžní otázka, kterou vám položí Rosťa Kolmačka. Otázka je jednoduchá a zní, kolik si aktuálně můžete na www.prototypy.cz prohlédnout fotografií. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. února 2022. A o co hrajeme? O balíček magazínu Pozor vlak. To znamená triko, propiska a karty. Mějte se krásně a železnici zdar. A protože tento... to je tak, když si to nenapíšu, víš nikdy. Tak jo. Nemyslet na růžovýho slona, nemyslet na růžovýho slona. Co se týče financování stránek, já si teda osobně docela hodně Promiň. Do kamery. Že to světlo je hnusný, jo. Můžeš to vypnout? Ne, nemůžu. Do kamery. Můžem. Lokotom... Komína. Pojďme.